Poslední den roku je kromě mnoha jiných veselit také tradičním datem derby pražských S. V soubojích starých Gard, Sparty a Slávie se vždy představují hráči, kteří se prostavili před pár lety či desetiletími. Při pohledu na současné soupisky ale mnoho lidí napadne, zda budou mít naše nejslavnější kluby za pár let ještě koho nominovat do Silvestrovského derby. Především ve Spartě se hráči točí rychlým tempem a vlastně ani nemají čas vybudovat si ke klubu nějaký bližší vztah. Je tradiční klubismus od. K k A jaké trendy vládnou současnému fotbalu u nás i ve světě? Dobrý poslech přede Jan Bumba. Interview plus. A naším hostem je fotbalový komentátor České televize Jaromír Bosák. Dobrý den. Dobrý den. Myslíte, že žijeme v době, kdy i ty obě národní instituce pražských fotbalových es procházejí? změnami, které je mění skutečně k nepoznání? Určitě ano. A pochopitelně jsou daleko nadšenější a spokojnější teď ti, kteří drží palce slávy, protože ta vlastně z klinické smrti před relativně nedávnou dobou se vyšplhala úplně nahoru. A třeba letos vyhraje titul, třeba ne, to se uvidí, ale minimálně o něj bude hrát. Bude hrát Evropský pohár ještě na jaře, když to Spartani ti mají svých problémů až na hlavu, řekl bych. A Zrovna včera jsem seděl na pivu s kamarády a někteří z nich jsou slávisti a někteří z nich Spartani, takže při té debatě o fotbalu, protože o čem jim se taky v můžeme bavit, tak není potřeba říkat, komu pivo jít chutnalo. Jak zásadní tedy se ukazuje v českém fotbale, a teď už nemyslím jen u Spartiči, Slávie, role toho, kdo klub vlastní? To je vždycky role hodně důležitá, Pochopitelně, když na něco máte peníze a někdo vám je dává, tak je to fajn. Otázka je ovšem, jak se s těmi penězi bude nakládat a já si myslím, že možná ještě důležitější je to, aby na práci uvnitř klubu si majitel taky naše odborníky, aby se nesnažil zasahovat sám do běhu věcí, v kterých třeba není tak a ani nemůže být v mnoha případech, tak stoprocentně silný v kramflecích. Ukazuje nám ta dnešní situace to, že Slávie má prostě od čínských majitelů nejvíc peněz a proto vede ligu? Peníze jsou v tuhle chvilku nikoliv nedůležité, ale řekl bych druhořadé, protože záleží, jakou máte vystavenou strukturu, která nakonec rozhoduje o sportovních výsledcích. A ve Slávě to funguje, že Jan Nezmar jako sportovní ředitel a Jindřich Trpišovský jako šéf-trenér jednoznačně určí, jak tým bude hrát, kdo bude hrát, kdo se koupí, kdo se prodá a nemluvím do toho nikdo zvenčí. A to je podle mě extrémně důležitá věc. Oni jsou zodpovědní za výsledky, takže mají taky hodně pravomocí, ale taky zodpovědnosti. Když to nebude fungovat, tak tam za rok nebudou. A když to fungovat budou, tak ta, bude, tak tam třeba ještě budou pracovat za dalších deset let. Když to mám pocit, že na Spartě chce spoustu lidí mluvit do toho, jak má vypadat první tým, a to nikdy nedělá dobrotu. Jo? A hlavně chybí osobní zodpovědnost. Teď doufám pro Spartu, že se to hodně rychle bude měnit k lepšímu, protože osoba Tomáše Rosického je pro mě uh, dost silná záruka toho, že by se snad mělo něco hýbat. Jak to je s tím klubismem? Protože být Spartan, slávista nebo třeba baníkovec, to bývalá záležitost opravdu na celý život, anebo se to i dědilo uh, přes generace. Nosí se dnes ještě klubismus? Já myslím, že ano, všude po světě i u nás to vidíte. E, speciálně je to hodně cítit, když přijedete do Ostravy. Prostě baník to je něco, to, to něco znamená. Jít na baník a fandit baníku. E, myslím, že ten pocit má dneska ještě trošku silnější právě třeba v Ostravě, než, než v Praze, ale těch opravdu zarytých, zarputilých slavistů a spartanů. E, potkáte deseti tisíce a je to, je to dobře, protože silný klubismus taky píše velké příběhy. A co chceme slyšet, číst, poslouchat? Příběhy. Ty nás baví ze všech nejvíc. A ne nějaká nudná statistika nebo faktografie. A pěstují to dostatečným způsobem ty kluby samotné, podle vás? Protože já jsem slyšel třeba o tom, že i ty naše nejslavnější kluby třeba úplně opomínějí takové funkce, které dřív byly běžné jako třeba archiváře a podobně. Jako kdyby s tím počítali, že to bude samo, že se to bude vytvářet samo od sebe? Já si myslím, že české kluby obecně zatím mají velký dluh směrem ke svým fanouškům a říkám to proto, protože jsem cestoval hodně fotbalových stadionů. A Potkal jsem hodně klubů a viděl jsem i zákulisí. A když vidím, jak funguje třeba muzeum na Bayernu, jak fungují uh, podobné momenty v Liverpoolu, Manchester United, přijdete na Old Trafford a tam uh, vlastně na té venkovní stěně stadionu máte vzpomínky na Bazbyho děti, na tu uh, katastrofu, kdy spadlo letadlo z hráči Manchesteru. Tam jsou noviny z těch dnů uh, pod sklem uh, na mnoha místech a tam vidíte, jak přicházejí tátové s klukama, kterými je osm, deset a čtou jim to, nebo si to ty kluci čtou, to jim to vysvětlují. Hmm. Tady se rodí ten klubismus. Protože jakmile to ten kluk vidí a dostane to hezky naservírované, jak od klubu, tak třeba od toho rodiče, tak automaticky si běží pro triko Manchester United a už to jinak nebude. Na stadion Santiago Bernabeu v Madridu se chodí vlastně na prohlídku, i když hmm. se vůbec nehraje. Hmm. To u nás asi není představitelné. Myslím si, že mm, to tak není... Mm, asi by se dal domluvit nějaká individuální prohlídka, to určitě ano a, ale na co se koukat? Ale na co se koukat jednak, ale pro někoho může být už jenom to, že se dostane na ten stadion, který zdal jenom z televize. myslím si i v projektu Ježíškova vnoučata, že se stalo právě tohle, že se někdo tímhle způsobem dostal na Spartu. A, ale aby to bylo tak, že máte vypsáno, že každý každé pondělí, každou středu od 10 do 12 tady hmm. můžou chodit exkurze a zájezdy, tak to ne, to u nás bohužel nefunguje. Ve světě je to zase relativně běžná záležitost. Když se vrátím ještě k té otázce samotného klubismu, myslí víte, že je třeba obtížnější v dnešní době se nějak identifikovat s tím klubem pro fanoušky, když po každé trošku to přeženu nastupuje je jiná jedenáctka? Uh, tady je fakt zakopaný pes, jo, protože to je příklad dnešní Sparty. Kluci odevšat a odnikut. A já vždycky tvrdím, že v každém klubu, a to je jedno, jestli to bude házenkářský, fotbalový, basketbalový, hokejový, vy potřebujete jako funkcionář klubu, mít kluky, holky ze sousedství. Ty kluky, který vám tím míčem rozbili v okno před 6 lety, když si hráli na ulici. A vy jste ho pak zaregistroval, že válí za dorost toho klubu a pak přešel přes juniorku a dneska hraje v tom A týmu a to je ten váš kluk, vy na něj budete chodit. To je extrémně důležitá vazba. A když ji poceníte, že tam ve Slávi, ty slávisty, ve Spartě, Spartiany, v Ostravě, Baníkovce, nemáte, že to jsou všechno, teď se nechci nikoho dotknout, ale žoldáci, prostě kluci, kteří si jdou vydělat peníze a jim celkem jedno. U koho? Jasně, takových kluků v tom týmu, když budete kupovat posily, vždycky pár mít budete, ale jde o to, aby ten základ, Věděl, proč hraje za Spartu, za Slávy, co to znamená být v tomhle klubu, jakou má historii. Um... A pardon, že vám do toho skočím, ale přece i v případě těch největších evropských klubů eh, taky odchovanci často netvoří většinu toho základního kádru. Většinu ne, ale máte tam třeba dva, tři, čtyři, o kterých se dá mluvit. Barcelona v tomhle tom byla svého času dokonala, protože si sama vychovávala výborné hráče a zas tak moc se nakupovala. A vidíte to na anglických klubech. Vždycky tam prostě je nutné, aby byla nějaká spojka mezi fanouškem a tím klubem. A fakt, když se to povede, že se potom tenhle ten klub dostane i mezi ty největší hvězdy, tak pro klub se nemohlo stát nic lepšího. Hostem dnešního interview je sportovní komentátor Jaromír Bosák. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Proč jsou v České republice podle vás fanouškovská jádra považovaná za něco, čemu se slušný člověk vyhne? Protože bude mít představu, že to je taková násilnická banda opilých rasistů. Je to dané historicky, protože opravdu se stávalo a bohužel ještě chvilkama stává, že někdo vlíte na hřiště, potřebuje se zmydlit klucí. Uh, jdou si fakt vybít frustraci, to nemá s fonděním nic společného. Uh, a fotbal na sebe, bohužel, tyhle lidi dost dlouho nabaloval, bez toho, že by se někdo snažil dělat něco opravdu účinného proti uh, tomu, aby se tyhle excesy děly na stadionech. Uh, mě samotného to, to hodně mrzí a vím, že právě lidi z těchto skupin, já nemůžu říct fanouškovský, protože to hmm. fakt nejsou fanoušci. Tak ty mě nemají rádi, napříč republiku, což je zábavný. <laughs> ale já vždycky říkám, že tady Holt musí nastoupit jasná filozofie. Něco spácháš, přísný trest. Vzpomenu zase Anglii za Margaret Thatcherové, kdy měli právě v Anglii obrovské problémy s vandalismem a s tím, co se dělalo na stadionech. No tak jak to, jak to vypadalo? Začali konat, jak policisti, ale hlavně soudy drakonické, fakt hodně přísné tresty, mm. mnoho let nepodmíněně těžké finanční pokuty, zároveň zákaz na ten fotbal, přesně tak, 20 let nebo doživotně a bez toho to asi tak úplně nepůjde. Vy jste říkal, že české kluby toho svým fanouškům hodně dluží, ale v tomto kontextu snaží se ty české kluby právě pracovat s těmi svými fanoušky nějak je usměrňovat, aby třeba neskandovali antisemická hesla, nebo aby prostě neřvali stále ty nejhorší vulgarizmy. Snaží se o to vůbec nějak? Já si myslím, že se snaží, ale teď je otázka, jaké k tomu mají vůbec prostředky, protože on je to hodně úsměvný, když hlasatel poprosí tyhle v úvozovkách fanoušky, aby teda nevazovali tu pyrotechniku. Z toho si fakt teda ty kluci něco dělají, opravdu. A komunikace mezi klubem a řekněme tiskovými odbory a fanoušky probíhá. To určitě hmm. ano. Ale uh, to není všelek, respektive uh, já si myslím, že telekomunikace komunikace se vlastně ta řekněme nejradikálnější část neúčastní. Je to jedno. Uh, a Klub může udělat spoustu věcí, může zlepšit prostředí na stadionu, může vylepšit bezpečnostní opatření, kamery, třeba adresní ticketing a tyhle věci. To, pardon, že vám do toho zase skočím, ale když se u toho zastavím, je vůbec smysluplné o tom v českých podmínkách uvažovat, že by se prodávaly vstupenky na jméno? Já vím, že to vlastně už. Probíhalo, Myslím, že v Ostravě to zkoušeli a taky se to nějak nepovedlo, ale já zase říkám, když to jde jinde, tak proč by to nemělo jít tady? Ne nevymýšlíme nic, co bychom uh, objevili jako obrovskou novinku. To jsou všechno vyzkoušené věci, jde o to jenom uh, převzít a nějak s nimi nakládat. A taky naleknout se, když uh, 15 radikálů něco někde zakřičí. Chytnu se toho slova neleknout se, slyšel jsem i takový názor, že ty kluby se vlastně trošku bojí nějakým způsobem těm fanouškům něco říct, protože mají obavu, že pak nebudou chodit. Že pak hmm. jim prostě návštěvnost klesne ještě níž než je teď. Já si spíš myslím, že je to taková obezlička, protože když tam nepřijde těchto třeba 150 lidí, třeba přijde 500 jiných s dětma třeba. Uh, takže to není otázka návštěvnosti, spíš je tady uh, strach z toho, že bude na stadionu relativně ticho, protože pochopitelně hmm. tihle uh, fanoušci uh, jsou uh, hlasití a když chtějí, tak dokážou klubu pomoct, to, to bez sporu, ale taky dokážou neuvěřitelně potopit. Já, protože hraju fotbal celý život a tu hru, tu hru miluju, tak uh, si říkám, co to musí mít člověk v hlavě, aby ve chvíli, kdy jeho tým v 85. minutě prohrává o gol a potřebuje utočit, potřebuje hrát. Tak, aby v tu chvíli tam hodil dýmovnici a sedm minut se nehrál? Tak si říkám, teď teda to nebylo úplně veřejnoprávně vyjádření, ale co to je za. Stejně tak, když se vrátím k té dýmovnici, když ji hodíte na hřiště v tomhle počasí, který teď funguje, tak co se stane? No, tak ten dým se nerozpřílí, ten zůstane na hřišti. Takže jednak snižená viditelnost, ale to vzal čert, ale zajímalo by mě, jestli ten frajer, který tam mrštěl tuhle věc, si někdy zkusil uběhnout 100 metrů v tom kouři. No nebo vůbec 100 metrů. No nebo vůbec 100 metrů za rok, jo, možná. Ale, ale to jsou věci, které je potřeba asi taky trošku akcentovat, trošku vysvětlovat. A, a je potřeba samozřejmě s těmi, s těmi kluby, s těmi kluby, respektive s těmi fanoušky, jak pracovat, ale uh, nehledejme to, co vymyslíme jako první. Naučme se to, co funguje jinde. Tak, ale co bychom měli uh... Nějak skopírovat, aby to e, nějakým způsobem se atmosféra na našich stadionech e, alespoň přiblížila e, té atmosféře, jaká je v některých západních zemích. Sám jste říkal, že jste si jezdil nejméně desítky e, stadionů a zajít na fotbal e, třeba na Bundesligu nebo v Anglii a nebo ve Španělsku je prostě úplně jiný svět. A v čem to je? To bychom ale museli začít uh, úplně od zhora a z toho teda vyplyne, že to není otázka 14 dnů, aby se ty věci zlepšily. Ale jde o to, jaké má sportovec, potažmo tedy v tomto případě fotbalista, úspěšný fotbalista, uh, jaký má statut v cizíně. U nás, když o někom uh, řeknete, jo, fotbalista, tak je to ta kopačka, ta dilina, která v té hlavě nic nemá. Uh, přitom je to samozřejmě nesmysl. Mezi fotbalisty je spousta hodně chytrých lidí, tak jako mezi jadernými fyziky akorát, že oni se věnují fotbalu a jaderný fyzik se věnuje jaderné fyzice. A když si sednete za stůl s jaderným fyzikem, tak si s ním taky v mnoha případech o ničem jiným nepopovídáte. A, a tyhle kluci dělají fotbal, dělají ho celý život, je to náročná práce, protože pořád trénujete, pořád hrajete na nějaké koničky, že budete hrát třeba na piano, moc času mít nebudete, ale to neznamená, že ten člověk je hloupý přirozeně. A tím neříkám, že co fotbalista to genius. Tak jako ve všech společnostech, ve všech sociálních skupinách i mezi fotbalisty, se nejde. tak chytré, průměrné, hloupé. Tak to prostě funguje. A, ale u nás se to bere tak, že a pro spoustu lidí, kteří přímo nejsou sportovní fandy, je fotbal něco špinavého z podplacatého kamene. No ale není to až otázka třeba posledních let, protože když se podíváme do těch desetiletí předchozích, tak třeba existovaly fanouškovské. Kluby, teď to neříkám úplně přesně, ale zrovna těch pražských S, tak tuším, že třeba herec Martin Růžek byl šéfem toho fanouškovského klubu odboru Slávy. Odboru Přátel, ano. Odboru Přátel, tak hmm. děkuji děkuju za to upřesnění, ale že tím chci naznačit, že možná dřív ten distanc, o kterém vy teď hovoříte, o toho fotbalu nebyl takový. Ale taky ta situace třeba nebyla tak radikální za Martina Růžka. Tehdy se lidi víceméně neprali. Možná si dva nabančili někde na náměstí, dali mm. si do nosu, když si dali 15 piv. Ale... Jestli se ta pověst toho fotbalu a fotbalistů nezhoršila prostě až v poslední době? Uh, já myslím, že ono to... protože no, jsem taky trošku starší člověk, takže si to pamatuju už jako kluk, že se o fotbalistech mluvilo zrovna takhle. Mm. Jo. Uh, to bylo pro spoustu lidí nedůstojné zaměstnání, živit se sportem obecně. A, a pořád, když poslouchám debaty lidí, kteří se tváří jako no, jako intelektuální předvoj společnosti, tak si někdy myslím, že to vysílat právě třeba na sebe jako kabaret by bylo super. A, ale jde o to, že ti kluci dělají nějakou práci. Uh, jako profíci. Uh, jsou za ní samozřejmě, pokud se dostanou do léky, jsou za ní velmi dobře placení, to taky může být příčina toho, proč lidi mm. vidí tak, jak je vidí. Jasně, pak někdo uh, z nich si sedne do auta, namazaný, utíká před policajtama, ani mu nedokáže utíct, no tak to taky moc nepomůžete pověstit toho sportu samozřejmě. Ale uh, to, že uh, třeba v té Anglii, uh, v Americe, uh, v Německu, když je člověk úspěšný v jakémkoliv oboru, tak je vážený. A je jedno, jestli je to sportovec, jestli je to politik, jestli je to herec, nebo jestli je to skvělý matematik. Uh, takže ti lidi mají jiný status. Mm. To se u nás prostě nebere. Uh, aspoň ve většině případů ne. A až se dostaneme k tomu, že uh, člověk je vážený pro to, co umí, a ne proto, co si já o něm myslím, tak to bude fajn. Já jsem se díval na statistiku, ta kulisa zápasů v České lize bývá opravdu dost smutná, jenom na Slávě, Spartu a Baník chodí víc než 10 tisíc lidí v průměru, ale třeba na Duklu nepřijde ani 2,5 tisíce diváků. Do jaké míry to je dáno podle vás úrovní hry? E, jasně, že v herně se většina týmu České ligy nemůže rovnat e, německým nebo anglickým, ale zase musím říct, že z mého pohledu se fotbalová liga posouvá směrem nahoru. Daleko víc zajímavých zápasů vidíme, než jsme vydávali třeba před 10-15 lety. A, takže já bych o tu úroveň neměl až tak strach. O tom svědčí konečně i Plzeň, Slávia budou hrát Evropskou ligu i na jaře. A, tak to asi nejsou úplně špatné výsledky ve srovnání s Evropou, hmm. s kterou my se můžeme srovnávat, kde jsou v tuhle chvíli třeba rakouské kluby, nebo švýcarské. Uh, teď bude konfrontace třeba s belgickým a chorvatským, uh, určitě interesantní. Takže já si nemyslím, že by liga jako taková byla špatná, ale český divák je primárně nesmírně pohodlný. Nesmírně. On radši bude sedět u televize, což pro nás, kteří tu televize děláme, je fajn. Uh, vždycky, když přišli funkcionáři jednotlivých klubů nebo fotbalové federace s tím, pojďme dělat něco, ať jsou ty lidi na tom stadionu, ať je plno. Tak já jsem vždycky říkal, hoši, to mi ne, my musíme udělat všechno, protože jsme měli Křesle před obrazovkou. O to, aby přišli na stadion, se koukejte starat vy, hrajte tak, ať těm lidem je líto, když nepřijdou, že propásli nějakou skvělou příležitost se pobavit. Uh, ale fakt, divák je pohodlný, ještě když je zima, uh, stadiony nejsou některé, ještě tak úplně dobře vybaveny, aby se tam člověk cítil pohodlně, tak to taky hraje svoji roli. Uh, my jsme se na ten fotbal nenaučili prostě chodit tak jako v tom Německu. V Německu a v Anglii se vysílají všechna ligová utkání, takže můžete se jí doma vidět a cokoliv. A stejně máte plný stadion, tak kde to je ten problém? Hostem dnešního interview je fotbalový komentátor České televize Jaromír Bosák. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Myslíte, že na té neúplně skvělé návštěvnosti České ligy nese nějaký podíl to, že třeba někteří lidé si myslí, že se nehraje fair hra, že tím, že lidé, kteří vedou fotbalovou asociaci, nepůsobí nebo nepůsobili při nejmenším v minulých letech nějakým zrovna důvěryhodným dojmem. Soujili to jednoznačně hraje. Spoustu lidí odradí to, že sice ne nominálně, ale faktograficky nejsilnější figurou české fotbalové Federace nebo asociace je člověk zpřežený z KSČ a z STB, a, a, a ještě s rozhodcovskou dobou a, temných močálů. A, tak to, když budete po městě a budete se s lidmi bavit o fotbale, tak spousta lidí řekne, že právě třeba kvůli tomu tam nechodí. A, na druhou stranu, Teď tomu možná moc lidí nebude věřit, ale já jsem bytostně přesvědčený za poslední léta, že ty dohody, které známe s Ivánkou Kamaráde, uh -huh. to už neplatí. Jednak majitelé si peníze úplně jinak naklídají. Především v těch středních a menších klubech vydávat tisíce za to, že dám něco rozhodčímu v době, kdy funguje video rozhodčí, kdy všechny zápasy jsou, jsou snímány kamerami. Uh, to už si dneska nikdo nedal. Jestli nevíte, kdo vás odposlouchá, komu napíchli telefon. Když si to vezmete v té době, to odnesl Ivan Horník, ale odnesl to proto, protože napíchli jeho telefon. Kdyby napíchli telefon kohokoliv z podobných funkcionářů v jiném klubu, tak se to jmenuje Ivánku kamaráde, ale XY kamaráde a bylo by to postavené jinak. Tak uh, se to prostě dělalo? Tak se to prostě dělalo. Uh -huh. To není žádný tajemství a uh, já si myslím, že hodně v tom sehrálo roli a velmi pozitivní to, že Petr Štrčníček s Jirkou Labusem natočili e, tuhle hru a, a, vlastně ji představili na divadle, e, protože e, v tu chvilku se podle mě chytli začalo e, i majitelé klubů, který to celý platili. A já jsem si představil ve chvíli, kdy se dověděli, že za nimi přišel ten manažer XY, hele, dej mi meloun, dej mega, já to zařídím. A pak se od poslechu je patrno, tak jsem tam dal 250 a zbytek šel do mě. Že? <laughs> Takže <laughs> to taky bylo dost důležitým faktorem, ale dneska už to takhle nevidím. Ne, že by se neoperovalo s vlivem. Vliv je důležitá věc. A třeba se může stát, že rozhodčí strašně moc chce pískat evropské soutěže, protože to je lukrativní záležitost a taky, taky je to určitá nejvyšší, je to nejvyšší patro toho fotbalu, že? tak se tam chce dostat no. kvůli prestiži. to třeba nějakou roli zahrát může, ale dneska je to fotbalové prostředí z mého pohledu v tom profesionální fotbale daleko čistší třetí liga divize. To už bude jiný příběh. Když mluvíte o té třetí lize a divizi, my jsme nedávno na této stanici vysílali pořád o tom, jak vlastně mizí ta venkovská hmm. mužstva. Že někde už existuje jenom družstvo mužů, anebo dokonce už jenom stará garda. A nejsou doplňovány tou mladou generací. Je to velký problém českého fotbalu? Je to neskutečně velký problém, protože když nebudou dorůstat mladí, tak vlastně nebudou ani v dospělosti dobří fotbalisté, nebo jich bude velmi, velmi málo. A já právě protože hraju na těchto úrovních celý život, tak, tak jsem z toho docela smutný, když vidíte týmy žákovské, drostenské, že jsou spojeny dvě, tři vesnice, aby se vůbec mohli přihlásit do soutěže, aby mohli hrát. A co se týká toho, že kluby ubývají, je to samozřejmě dané tím, že lidi mají dneska spoustu jiných lákadel, když se pojáte na kluky, tak ty radši mastí na počítači FIFU, než aby si šli sami zahrát. Což je pro mě jako pro člověka narozeného v minulém století hluboce nepředstavitelný, ale bohužel to tak je. A zároveň vidíte, on sport sport bolí, že? Když, ho, když ho chcete dělat dobře. Zraníte se, musíte makat na tréninku, i přes bolest, i přes to, že nemůžete. A já si myslím, že současná mladá generace totálně spohodlněla, protože jsou navyklí to všechno odehrát entrem a ctrl, a nemusí sami nic investovat. Je věc to, vý, fyzicky. Je to jinde ve světě? Uh, ano, teď záleží v jaké míře. Když přijde hmm. na Island, tak si myslím, že tam v minimální, protože tam sportuje celý ostrov a těch 300 tisíc lidí, co tam žije, dokáže postavit skvělý fotbalový, házenkářský, volejbalový tým. Uh, a jiný už to se bude třeba v Řecku. Je nějaká země, kterou bychom se mohli fotbalově inspirovat? Kde podle vás třeba i ta práce s mládeží funguje tak dobře, že by to stálo za to vzít si za vzor? Já bych znova řekl Island. Ačkoliv to zní možná divně, protože nikdy to nebude žádný fotbalový gigant, ale vychovává velmi dobré hráče, kteří se dostali na mistrovství světa, na mistrovství Evropy, tam neudělali ostudu v žádném případě. A je to proto, protože oni peníze, které dostávají od Světové fotbalové federace, Evropské fotbalové federace za ty postupy a za ty šampionáty, tak investovali právě do mládeže. Na tisíc obyvatel je tam dneska největší počet licencovaných trenérů. Takže malí kluky, netrénuje táta někoho z nich, ale ten, kdo má licenci a kdo je k tomu pověřen. Hostem dnešního interview byl fotbalový komentátor Jaromír Bosák. Já vám děkuji, že jste přišel, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Já se stalo, mějte se hezky.